tam pík, tam pík. Snížnínku. No, běž přečíst knížku mamince, běž. Snížnínku. Snížnínku. Ne, to mě tam Fifi nechej, jo? Pánky na bázu. No, to mě tam prosím tě nechej, jo? Ty dobře jdou, kdyby mrzí je. Kdyby se nulina, mizunina, takže ne, ten hlavní je to, protože hlavní je to zakrývaké to hákem mrzí, hákem zvěru. Už dočetla z knížku? Běž ještě přečíst něco. Že na plně důmbo, protože mluvíli. No přesně, proč se je brzdí, protože brzdí. A no to takový je